Blíží se nám Halloween a je otázka, na co se při této příležitosti podívat. Většina lidí, pokud slaví Halloween, tak ho slaví díváním se na horory, ale to většinou takové ty speciální horory, spíš takové černé komedie nebo hororové komedie. Takže to jsou obvykle věci jako Adamsova rodina, nebo Smrtí sluší, Gremlins, Beetlejuice, Krotitelé duchů a podobně. Všechny tyto filmy jsou klasiky i u nás a patří do nějaké kulturní paměti. Nicméně existuje i jeden typický halloweenský film, který u nás nemá takovou tradici a přitom je to pravděpodobně nejkultovnější film všech dob. A pokud jste o něm nikdy neslyšeli, tak se jmenuje The Rocky Horror Picture Show. You've seen all kinds of movies, but you've never seen anything like The Rocky Horror Picture Show. The cast is completely crazy. So give yourself over to absolute pleasure. See the Rocky Horror Picture Show. Pochází z roku 1975, tedy ještě kousek před Hvězdnými válkami, a dokonce to byl Do hvězdných válek, jeden z nejúspěšnějších filmů všech dob. Jeho populárnost přitom nebyla dána tím, že by byl nasazený hnedka do velkého množství kin, bylo v něm spousta triků, měl nejvyšší rozpočet, největší reklamu a chodilo na něj nejvíce lidí v prvním týdnu. Je to ten typ filmů, na který se chodilo dlouho, opakovaně, celé roky. A chodilo se na něj celé roky proto, že se na něho dá dívat opakovaně. The Rocky Horror Picture Show je hororový muzikál, který zároveň obsahuje různé prvky sci-fi, komedie, parodie, erotického filmu, divadelního tanečního představení. Je tam prostě úplně všechno. Ten film je zároveň nesmírně nevkusný a něčím možná jakoby amatérský nebo laciný. A zároveň v něm hrozně moc lásky a něčím neuvěřitelně sofistikovaný. Jsou tam desítky, možná stovky odkazů na jiné filmy, písničky, umělce, různá literární díla, dokonce obrazová díla, prostě tam toho hromada. A nejsou tam jenom narážky na umění, ale taky spousta sexuálních narážek. A ty písničky jsou jednoduše velmi chytlavé a dají se dobře naučit zpívat. Je to takové velmi rozverné dílko, které působí, jak kdyby ho dělala parta hodně svetovaných lidí, kteří se umí dobře bavit. A je to i hezká ukázka toho, že kultovní filmy nejsou ty filmy, které jsou dokonalé, ale které jsou něčím nedokonalé. Jak se říká, správný kultovní film, který vzniká z toho diváckého nadšení, vzniká i z toho, že ten film je takový jako rozvyklaný, že si vlastně z něho můžete vytahovat jenom ty kousky. A kultovní film si taky neužíváte jako celek nebo nějaký souvislý příběh, ale vytahujete si z něho ty kousky a užíváte si ho jako vlastní aktivitu. Nejenom podívanou, ale jako aktivitu. Se zapojujete tím, že právě zpíváte, tančíte nebo mluvíte s postavami. A The Rocky Horror Picture Show se dodneška hraje v různých kinech výročně. A lidé na něj chodí oblečení jako postavy z toho filmu. Dokonce i v Česku panuje tahle tradice díky festivalu Otrlého diváka.
Na tomto filmu je převratné, že tvůrci dokonale pochopili, o čem jsou hororové snímky. Protože všechna ta monstra, která vidíme, jsou jako jednak nějakým naším skrytým strachem z něčeho neznámého. Ale je to i strach z nás samotných. A nejenom jako z toho, jak jsme špatní, ale i z našich tužeb. Hlavní zápletkou je, že se mladí novomanželé omylem na své svatební cestě ocitnou v tajuplné vile, kde jsou podivná monstra, jimž velí transexuál z planety Transylvánie. A tento transexuál je pochopitelně i bisexuál a udělá bisexuály a homosexuály a tak dále ze všech ostatních, kdo se s ním potkávají. I'm just a sweet transvestite from transsexual Transylvania. Film tímhletím navazoval na nějakou tehdejší vlnu glam rocku, reprezentovanou třeba Davidem Bowiem, anebo z části třeba skupinou Queen. Tehdy se rockové hvězdy stávaly právě těmito mimozemšťany nebo monstry. A později na tuhle poetiku navazuje třeba Lady Gaga, která taky je proslulá svými extravagantními kostýmy a velmi rozvolněnou sexualitou, a která svým fanouškům říká Moje malé příšerky. Abychom si to řekli správně, tímto filmem nastala opravdová kulturní apokalypsa a už nikdy nebude nic jako dřív. Díky tomuto filmu můžeme pochopit, že těch monster se nemusíme vždycky jenom bát. Že můžeme nějak ovládnout, nebo je v sobě můžeme nechat se projevit. The Rocky Horror Picture Show ukazuje, že horory a Halloween jsou zároveň taková maškarní, takový velký karneval, kdy na chvilku neplatí žádná pravidla. The Rocky Horror Picture Show se dá obtížně hodnotit, protože spousta lidí řekne, je to takové jako jenom průměrné, není to nejvtipnější film na světě, není to nejlepší muzikál. Ale jakou jinou známku tomu chcete dát než 100%? Je to prostě absolutní klasika a dokonalý předobraz toho, co to může být kultovní film, že to nejsou jenom drobné hlášky nebo oblíbené postavy. Může to být něco mnohem víc. Může to být vyloženě způsob života.